Kam padneme? Hoši, můžete vybrat lokaci, nechám to na vás čistě. Vyberte jakoukoliv lokaci, kterou chcete, abych padal. Napište ji do chatu a já si nebudu padat sem, takže mi to je jedno. Ale jenom jsem chtěl vědět, kam byste chtěli, abych padal. Jenom mě to tak zajímalo. Mně se líbí, jak jste napsali, fakt kam mám padat, to je rostomně. Díky, hoši, cením. Tvojí lokaci, kámo, tohle je nejlepší lokace. Hoši, kdo se mnou souhlasí, že tohle je nejlepší lokace? Prosím, prosím, ten typek nejde pro tu truhlu. Nechoď pro ní. Tady je truhla. Já to věděl, kámo, proč jsem si myslel, že s ní padne pumpa, reálně, nevěděl jsem, že fialová, myslel jsem, že modrá, ale tak nebudu si stěžovat, že jo, kámo, kdo by si stěžoval reálně v takové situaci, what? Tak jo, jdeme fightit, kámo, mám chuť toho týpka sesekat. Týpek letěl nahoru, nevíte, hoši, typy, kam šel ten týpek? Týpek odletěl do teplých krajin, kámo, jak holub, ty kokos, nebo čáp. Buba je frajer, má naj frajerku, Natálka, Lucky je, buba, oka. Díky, kámo, za to, za zprávu. Mě velice, velice to a procítěná, jakože fakt 10 z 10. Jinak ty kola, kámo, vypadají trošku chudě, ne? Co se stalo? Vidíte to? Co to je? Buba lokace je meta, kámo, ta lokace je hrozný vibe, tyjo, tam padá snad každý, fakt mi přijde. Že každý, kdo má dvojciferník, tak tam padá, protože máš vždycky full shield, tam máš. Máš tam ještě healy navíc, na 100%. Máš tam většinou buď M-ku nebo shotgunu. A ještě tam je doslova, oh shit, nah, bro. A ještě tam je doslova, že automat většinou na buď M-ku nebo pumpu. Počkejte. Chceš za trojčka? OK, come on, nemůžu editovat, dneska needituju úplně nejlíp. Come on, no tak do nožky, pojď, chlapče. Kámo, co to je za fight? Kde je ten druhý týpek? OK, nahoře někdo byl nějaký týpeček. Jo, je tam. Tak to nevím, jak tam fightit. Nevím no, šel by docela safe. Mám tě ty hovno jedno. Půli. Nice, let's go boys, let's go. Kámo, já nevím, já mám problém, že vždycky každý den jsem hrozně unavený. Nevím, jestli jsem jediný, kdo to tak má, ale prostě jdu spát, jsem unavený, vstanu, jsem ještě víc unavený. Jsem divnej nebo ne? Má to někdo taky tak? Asi to má víc lidí, že? Tak doufám. Ty vole, no tak, kámo, co to je? Kámo, já vůbec nevyznám se. Já jsem slyšel nějaký zvuk a nevím, co to bylo ani za zvuk. Jinak jak je na tom vůbec Slovensko z čísla na co týče korony? Špatně nebo dobře, hoši? Protože v Česku dneska bylo 8,5 tisíce. Kámo! Už to fakt cringe, co to je? A co to bylo vůbec za zbraně, nebo co to bylo? Nevíte? Kámo, tam týpek není tam? What the fuck? Tak proč mě střílí, když se teďkon schovává? Nesnáš takovýhle hráče, kámo. Týpek prostě vždycky se schová, ty vole, no, nice. Miluji taký hráče, kam se to tady střelej a pomdělej, že to nebyli oni a že někam zaběhnou, někam pod čutr se schovaj. Oh. Tyva, no, dneska ten aim nebyl asi nejlepší. Týpek shotgunou mě bude střílet. Ty hňupe. Ty vole, tak to si děláš prdě. Počkej. Kam tady pěkně mě nemůže zabít reálně. Svačka. Mám tě, Laudro. Ty kokos, nějaká holka, kámo. Let's go. Doufám, že to byla holka, kámo. Jinak ty ve, jestli jsem se takhle zapotil u holky, tak nevím, no. Tak to není asi úplně výkon na jedničku. Myslíš, že to byla holka, hoši, nebo ne? Jednička, dvojka. Reálně mám Ortézu na kolenu, kámo, to jsem měl, ty vole. Ortéza, ale ještě není nějak strašná, kámo. Já měl kdysi v mládí hrozně často sádry. A věř mi, že to bylo. Co to bylo za zvuk? Co to bylo? Kámo, přišla nějaká SMSka, nebo co je? Let's go, bro. Prosím, leď. Nechci dostat hit! Nice. Pohodička. Ale no. A teď nemyslím jako jméno Alena, ale chápete. Ty hovno! Ježiš. Tohle ne, špatná strana. Mám tě, ty nulo. Chpuj. Ty vole, hoši, potřeba bych nutně. Je něco dobrýho? O ne, tak dole ještě, ty bych se schovala. Hej.
Chomka letí. Myslíš, že mu to podkopu? Těžko říct. OK, tohle bylo mega divný. On 5-0, aha, no tak to je nula. Já na materiály! Kamera moc materiálu. Tak to není moc nice. Asi nevzal, asi tady Matro nenechal žádný, co? Já bych potřeboval ty materiály. Kámo, tohle se mě tak štve, takyhle dementi, chápeš? Kámo, přes jakýhle hráči jsou důvod, proč ty vole, existuje něco jako kondom, ty kokos, no. Kámo, nám Matro na tady ty fighty. Fakt, že vůbec žádný Matro nemám. Ok, už mám. No tak stav, kámo. Ok, jsem dead. Nejsem dead? Ty vole, já jsem extrémně dead, kámo. Letěl, kdo zóny, kámo. Já nemám... Jsem dead. Tohle týpka nezabiju už. Ty kokos. Kámo, nemůžeš, prosím, se na to vystřelit? Já bych potřeboval ty bandáže. Kámo, nemám jako moc HP, ale tam, kámo, týpci tam týmu? Co se tam reálně děje? To je mega divná hra. Ty vole, nepříjemná situacička, viď? Hoši, nějaký typ, jak to zahrát? Asi nějak bych přežil, co? Let's go, debílku. Prosím, že jsi měl něco dobrýho, kámo. Typci nemají vůbec nic, chápeš? Žebrák. Ten skener jsem si možná mohl nechat, no. Dobré, víš co? Nechám debílka, ať si po fajtě, já si půjdu pro drop, ať se vyhýluju. Já jsem dead. Jsem reálně dead na tohle typka. Aha, tak nejsem, GG. Já jsem myslel, že umřu, WTF. Jsem fakt myslel, že umřu. Kámo, WTF, čekal jsem, že... Let's go!